nelítostný boj mezi Bělochy a původními americkými obyvateli trval staletí. Během jejího trvání došlo k bitvě u Alama, mexicko-americké válce a válce občanské. Poznejte bitvy, které navždy změnily americkou historii. Ztráty na obou stranách dosáhly asi 20 000 osob, což učinilo z Divokého západu násilné a nebezpečné místo. Velké indiánské války. V pátek ve 20 hodin na CS History.